Nová křižovatka Koruna už od začátku měsíce srpna slouží v Hradci Králové veřejnosti. Realizace jedné z největších investičních akcí města trvala přesně rok a jeden měsíc a zcela změnila ráz této části východu České metropole. Tradiční sraz amerických aut s názvem Hradecká vosmička se opět po roce uskutečnil v areálu kempu u Stříbrného rybníka. K vidění byly skutečné skvosty, americké vozy staršího výrobního data i ty nové. Do kempu je přijelo prohlédnout stovky návštěvníků. Desátý ročník třídenních závodů v parkurovém skákání s názvem Grand Prix města Hradec Králové v parkurovém skákání přilákal do areálu Hradeckého jezdeckého klubu desítky jezdců z celého Česka. Závody mají mnoha letou historii a soutěžilo se v několika kategoriích. Nejrůznější stroje poháněné párou přilákali koncem měsíce srpna na Hradecké smetanovo nábřeží tisíce návštěvníků. Na 14. mezinárodní nábřeží Paromilů přijelo přes 55 vystavovatelů z Tuzemska i zahraničí. Vysoká návštěvnost akce opět potvrdila, že je nábřeží Paromilů velmi oblíbené.